Jiřírovec a Kateřina Jarovská. Ještě tady máme páté Porsche. Páté, počítám dobře. Z těch Porscheáků na štěstí je Karel Vázeňa. Zdolní je mnou. Para estar chegando no nosso
další posádka. Startovní číslo 45, Honza Vonka. Honza Vonka s Jardou Krausem dorazili na druhé přečtené třídě 4. Tak asi to nebyla pro ně jednoduchá soutěž, ale jsou v cíli, aby se počítá. A budou mít poháry. Vy jste dojížděli z poslední rychlostní zkoušky na úzké vězdové rezervy, to vypadalo, že nestihnete časovku. Nakonec se to zvládli, jste v cíli, určitě dobrý pocit. Jo, tak máme maximálně radost. Na co jsme šváli, to jsme pokazili, takže jsem rád vůbec, že jsme dojeli do cíle, protože jak jsme zvolili mokrý gumy, tak jsme potřebovali suchý, když jsme zvolili suchý, tak jsme potřebovali mokrý. No, takže bylo to taky trošku složitější a užili jsme si vlastně jízdu na takový, řeknu, žilepce dojezdový, 2,5 km jsme jeli po návku a jsem rád, že jsme v cíli. Startovním číslem 45 a vozem Porsche. Spíš to připomínalo rally Paříž-Dakar, protože rezerva byla přidělaná k zadnímu.